Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Her Kingdom The New Lands. Pokračujeme na nové tady zemi, na novém ostrově. Dali jste mi docela zajímavou radu ohledně těch rytířů, že se jim musí zaplatit. Počkej, musíme něco dělat. Nesmíme ztrácet čas tady postáváním a kecáním. To by zaplatíme až... No, možná bychom ti mohli zaplatit rovnou, ať jdeš lovit. S těmi rytíři, protože evidentně člověk je musí upgradeovat, aby měli jakoby víc životů, aby vydrželi víc. Máš něco? Nemáš nic. Kácíme, tady se bude dobře bránit, protože tady je hnedka ta, jak se tomu nadává, věž a zeď, takže tam to bude fajn. Já nevím, proč tam jedu, protože stejně nemám moc peněz, kolik mám. Tak 3 zlaťáky, 3, možná 4, takový čtvrtý tam malej chudák. Hele, naženeme srnku, to srnku. Já se toho nezbavím. Ne, kašlu na tebe. Tady, vlastně na levou jsme jeli, musíme napravo. Počkejte, vrťte mi nějaký peníze, hoši, díky. A tenhle poslední se vám nezadal vykácet, tak ho taky pokácej. Tady to zatím necháme. Asi upgradeujeme sídlo možná, co, že by. Tak, to nám dá palisády, to nám postaví tady tohle. Z toho vy máte něco, vy nemáte taky nic. Tady, jo, to byla možná chyba, protože jsem měl možná spíš verbovat, anebo kácet stromy. Yikes. No, tady se to dá pokácet až pocať. Tady tyhle ty všechny stromy, možná teda jeden tady nechám, uvidím, protože se bojím, aby nezničil tenhle tábor, ale tady je pak leda zeď bez věže. Tak uvidíme, možná to postavíme jenom sem, to prodloužíme. No, každopádně, tedy rytíři se zřejmě upgradeují, peníze, nemáš nic, takže to bude pak zajímavé, to si vyzkoušíme, až je zase budeme mít. Naval prachy, nemáš? Naval prachy, nemáš? Naval prachy, no proto. A uvidíme, jak to bude fungovat. Já jsem si právě říkal, že člověk má nějak moc peněz, že mám nějak moc zlata a je to nějaký divný, to zlato musím nějakým způsobem utrácet, že jo? Nejenom na té lodi, protože i ta loď mě zas tak finančně nezrujnovalo, jako by měla, nebo jako jsem čekal. Běž, utíkej, tak. A musíme prozkoumat v příštím dnu, příští ráno musíme prozkoumat tady okolí, protože jsem se zapomněl poohlížet po farmách, takže se musíme podívat, kde je nějaká ta farma, kde bychom mohli začít farmařit a začít tady trošku něco dělat. Protože evidentně je to v podstatě závod s časem, kdy, hele, tady je to dobře, tady je to, levá strana je luxusní, levá strana je teda božská, protože máme zeď a věž, paráda, tak se mi to líbí, problém je, že jediná farma je až tady, a to se mi nelíbí, a já se bojím, že když tohle pokácím, tak zmizí tohle, no uvidíme, pokácíme to, ale až později, ale no, podívejte se na to, horší je, ale že my nemáme žádnou farbu tady. Dej to sem, co to kradeš, to je moje zlato, všechno zlato je moje. My nemáme žádnou farbu, to je ale blbé, pánové a dámy. To je hodně blbé, protože z čeho pak budeme žít, že? Tady to začneme kácet lehce, aby se neřeklo. Tak, jdeme to prozkoumat ještě sem, tady by měly být snad nějaké tábory. Víte, co jsem nenašel vůbec? Víte, co já vůbec nenašel? Přece takovou tu svatyně, nějaký ten oltář, takovou tu zítku, kterou upgradeujete a najednou z dřevěných hradeb máte kamenné hradby. No, tady je až farma. Ha! To jako nevím. To jako nevím, jestli do toho půjdu.
Tak, hoši, naverbujeme vás, vy jste strašně daleko, takže k vám nebudeme jezdit tak často. Ježíš, on ještě unavený. No, musíme to proskoumat dál nalevo. Já myslím, že vlevo jsem úplně nebyl. Tady jsem byl až u portálu. To si pamatuju, že jsem tady byl až u portálu. Ale vlevo mám takový pocit, jsem nějak daleko ještě nebyl. Rozhodně jsem nebyl až u mola, až u toho konečného mola, kde, odkud odjedeme pak zase. Takže se tam budeme muset vydat a podívat, jak to tam vypadá. Hlavně, co tam je. Tam by měla být právě ta budova takové na to upgradeování ze dřeva na kámen. Tak tam se určitě musíme podívat kvůli tomu. Zapte! Vy jste neschopní. Nestřílej na mě, ježišmarja, to jsem já. Ach jo. No, to nemáte víc toho? Nemáte toho víc, to vy jste lemrilíný, tak můžu to upgradeovat. Já chci právě vidět, já jsem nikdy úplně nepobral ten upgrade těch hradeb, protože tyhle hradby a ty věže snad by se měly upgradeovat sami. Že jo, pak nějakým dalším upgradeu toho hlavního sídla, případně při upgradeu, myslím, že těch jako budov z dřeva na kámen. Tak, teď půjdou i zleva? A! Jo. Běž! A tady máme 4 lučištíky, tak to snad to bude stačit. No, ještě tam mám jednoho volného vidláka, tak ho vytrénujem v rychlosti. Rychlotrénink. Tak už to umíš. Oni, kde jsou? Oni utekli? Nebo jsou mrtví? Nejsou mrtví, tady žádný mrtvoli nejsou. Ty mrtvoli tam zůstávají, ne? Přece, nebo nezůstávají? Nezůstávají asi. No, každopádně teďka nějak neutučej. Ještě jedna věc by mě zajímala. Zdali pak na tomto ostrově už budeme mít, víte co, obry a tyhle ty potvory. To by bylo docela jako nemilé. Já už bych se vydal doleva, jenže já potřebuji peníze a tam chci upgradeovat na ty... Dej to sem. Tak, dík. Tak. Počkej, musím ti zaplatit, abych na to zapomněl. Tak, běž. Tak, a musíme se... nice, double shot. Tady se napapáme ještě, než vyjedeme. A ty, tady je králíčku. No, akorát ty moje lučišníci jsou nějací leví. Tak, to ještě zatím kácet nebudeme. Počkej, nebyla tady farma? Jo, byla tady farma. Sakra. Šajt. No vlastně jo, když jsem říkal, že tam je farma. To je takové... tady to je. Sakra, když jsem to musel minout. Šajt. Dobrý, tak to jsme vyřešili. Au, tady už máme ty naše svatyně. Tady už můžeme upgradeovat. Tohle by měla být pro lučišníky, ne? Ještě truhly by... Jo, ale vlastně já jsem přijel hnedka těsně vedle toho tábora, takže já jsem tady nebyl vůbec. K čemu je ten rozcestník? K čemu? Tady máme... Tady je i dvojitá zeď vedle sebe, což je takové zajímavé. A tady máme... Běž si proto tam, tak. Každý máte svoji, nehádejte se o ně, ty penízky. Každý máte svoje. A tady je portál, sakra. Srnko. Utíkáme. Ješ. Ne, doprava. Tak nic. Tak prej se nechce nechat zabít. Nevím, co tohle. To zaplatíme, uvidíme. Něco se stalo, ale nevím co. Něco se stalo a já jsem línej se podívat na tu Wikipedii, protože prostě tam by mělo být napsáno, co se stane v té hře. A nejenom... Nadí si to.
Ne, nejde to upgradeovat už dál. Nej, to nejde upgradeovat. Možná to půjde upgradeovat pak na dalších, třeba jako, že s každým dalším ostrovem, s každou další novou zemí se zvyšuje počet věcí, které můžete vylepšit, upgradeovat a tak dále, což by dávalo víceméně i smysl. A ne, pozdě, máte být tam připravený. No, to tě nezachrání od mého hněvu. Budeš držout moji komnatu. Tak, OK, tohle upgradeovaný není. Počkej, zkusíme ještě upgradeovat teda tohle sídlo. Uvidíme. Máme zeď a upgradeuje se všechno. Ha, což je bomba, protože je noc a já tady stínu postavit, já jsem. Stavte, jako by vám šlo o život, protože vám jde o život. Dělej, postav to. Tutu. No, ty bláho, ne, sakra, to bylo tak, ale oni to ještě nedostavili. Naštěstí tady je tolik lučišníků, že co tady běháte splašeně, běž to dostavět. Tím jsme ušetřili nějaké peníze. Ovšem, tohle je docela riskantní asi taktika z hlediska pak těch těžších ostrovů, protože nemusíte někdy jako včas, tady to vůbec nepostavili, včas našetřit ty peníze, aby jste stihli postavit takhle ty zdi, víceméně jakože v úzovkách zadarmo. Pátý den, ty bláho. Tak, no, dobře, já tady jdu teda vylákat ty peníze tady z toho pocestného zase. Mi dá, tak, tíkec, a já jdu pokácet ten strom tam a uvidíme, co se stane teda. Díky, protože potřebujeme tu farmu. Nepochybně potřebujeme farmu. Ono to asi zmizí. Možná uvidíme. Tady je teda blbé, že věž je tady a zeď je až tamhle. To je takový jako... Nevím, si má cenu pak stavět. Horší je teda, co se stane, když tady budeme mít farmu a ta farma, že jo... Na první level je jasný. Na prvním levelu farmy, oni ty farmáři vždycky na večer jdou domů. Do tábora. Co ale na druhém levelu? Já to tady furt nemůžu postavit. Olala. Tak ještě teda zbouráme tohle. Musíme. A ne. A už to můžu, už to zmizelo. Super, stavíme farmu. Tak, tady máme minci. Tady bychom možná mohli postavit předsunutou barikádu. Aši, stavte. Možná budeme potřebovat dalšího stavaře asi. Teď už to bude náročnější tady trošku. Dáme sem peníze pro případného lučišníka, protože toho budeme potřebovat určitě taky. A potřebujeme lidi. Lidi potřebujeme, lidičky. Přijďte k nám, máme peníze, máme farmu dokonce už stavíme. Máme unavený koně. Máme srnky, které vypadají jako jeleni. No. Takže máme evidentně dva zničitelné portály na každé straně. Což bude teda zajímavé. Já se musím rychle vyhoupnout nahoru. Tady je ten tábor. To nestihnu už. Jdeme zpátky, to nestihnu. Hlavně, i kdybych je naverboval, tak oni to nestihnou domů a ukradou je a přijdu tak zbytečně o dva zlaťáky. To ne. Necháme si je radši. Ty si budou hodit více nám v peněžence, v našem měšci. Počkáme si až na příští den, nebo na někdy jindy. Ono je to fakt daleko, tyjo. Mně se tam nechce jezdit, protože člověk tím ztratí celý den. Celý den ztratí cestováním takhle po lidech. Přesvědčováním je, aby se přidali, aby teda bojovali proti těm démonům a chránili tady svou královnu. No. A pak to tak dopadá. Tak vezmeme aspoň tohodle. To snad možná stihne, ale nevěřím tomu. A, vedle, hoši. Sakra,
jsem vám ji úplně navedl až pod nos a vy nejste schopný. Vy nejste schopný. No trefte se, dítě jeden. Ježíš, vy se... Ty je prostě jako úplně... Je nesmysl tohle. Ach jo. Tak, my budeme muset, víte, co budeme muset? My budeme muset naverbovat ty farmáře. A my nemáme žádný lidi. Že bychom to rovnou upgradeovali na druhý level. Rovnou to upgradeujeme na druhý level. Nebudeme se s tím párat. A přesně jak jsem říkal, karavana nebo ten Yoda zmizel, takže to je... Tím jsme přišli o příjem peněz, takový zajištěný příjem peněz, což je škoda. Tady si to bude dát bránit trošku. Tady je farma, to už je k ničemu. Tohle, co zatím nepotřebujeme. Potřebujeme tábor. Potřebujeme tábor. Kde je tábor? Tábore. Kde jsou ti táborníci? Je daleko, to je hrozný. Jeden, cože? Ne, tady jsou dva. Dobře, výborně. Byl rychlejší, ale ty máš taky peníz. Tak, pojďte hoši, potřebujeme vás. Budou z vás skvělí válečníci, bojovníci, opěvovaní hrdinové. Budou z nich farmáři. Tak, chtěl by tady druhou farmu, ale druhou farmu, tyjo, úplně nevím kde. To je daleko tohle. To je daleko, to je sakra daleko. My jako po té levé straně my se můžeme docela roztáhnout, protože tady je zajímavě udělaná ta obrana. A chtělo by se to roztáhnout, protože tady je hodně králíčků, kteří potřebují trošku lásky. S rukou lučišníků. Pozdě, na mě nestřílej už. No, proto. Tak, oši, stavaři tam čekáte, nevím na co. Upgradeujte tady zeď, mezi tím. Tak, co dál můžeme upgradeovat? No, problém, že tady mám luk, takže první z těch joudů si přijde pro luk. Potřebujeme 3 farmáře. Tak. Tady ten tábor už by snad měl mít nějaký lidi. Ano, má. Výborně. Tak, oši, jdeme. Jdeme, nestýďte se. Všichni na vás budou hodní. Nikdo vás nekousne. Tak. No, s tebe bude lučišník. Tam dojdeš jako první. Oh, zlověstná hudba, že by tady fakt už byl ten krvavý měsíc. I to nebe se tváří tak jakože zlověstně. Což je docela špatné. Možná jsem měl postavit katapulty. Možná jsem měl postavit katapulty. Co ty tam děláš? Pojď rychle se schovat. Schovej se. Dělej, utíkej. Proč neutíkáš? Světlušky tady lítají. A tady nikdo neutočí. Tak možná zleva? Že by zleva? Podíváme se na levou stranu. A nebo to byl planý poplach. Planý krvavý měsíc. Ne, to rozhodně nebyl planý poplach. To je rozhodně ne. Shit. Ale výborně, hezká salva. Hezká salva, akorát to tady bude muset fakt upgradeovat. Tak, upgradeujeme. To je strašně drahý to upgradeování. Koho mi tam zabili? Nikoho mi tam zabili. Tady budu zabíjet ty farmáře, to je blbé totiž. To je blbé, to je hodně blbé. To budu muset prodloužit až sem. Budeme se nějak vyřešit. Jenže problém je, že nemáme peníze. Abychom měli peníze, musíme farmařit. A abychom farmařili, musíme je ochránit. A my je máme jak ochránit, protože nemáme peníze. Začarovaný kruh. Hoši, je ráno, dělejte, makejte. Tak. No, díky.
A to je jeden zlaťák, mám jenom dva zlaťáky. Palte! Palte! Pobíte je! Krvavé králičky! Masakr. Králičí genocída. Já se nedivím, že vydělávají tolik peněz ty lučišníci, když tady je tolik králíků. Dřív jich tolik nebývalo v té původní hře. A vem si ty peníze. Tak, okej. Jak to teda uděláme? No já když postavím zeď tam, tak je, oni se strašně předsunou, což bude takové blbé. Teď jsem to tady upgradeoval, tak to bude lepší. Možná bychom tady mohli postavit katapult. Každopádně potřebuji stavaře, to je jasné. Potřebujeme stavaře. Potřebujeme další lučišníky. Teď nepotřebujeme farmáře, farmáře máme. Tak. Tady, že bychom to postavili, teďka nemáme peníze na to, tam by byla jenom obyčejná palisáda. Tady máme člověka, kterého najmeme. A jinak nic, jinak nic. Dál nepojedeme, to bychom stejně nestíhali, to je všechno daleko tady. Katastrofálně daleko. Postavíme katapult. Tak, to nám sežere jednoho stavaře. Pojďme se podívat, co tady lučišníci. Kdo měl tu minci? Ty jsi měl tu minci? Kdo máte? Peníze, super. Co ty? Byl jsi daleko? Byl jsi daleko, super. Kjoši. Tak jak bychom to tady postavili? Tak tady máme věž. To byl teda. A tady máme zeď, což je daleko docela. A tady máme věž. A tady máme zeď. Tady by se to bránilo líp teda. Takže to bychom museli vykácet tady. Jako postavíme i tady, že jo? Budu to muset nějak naplánovat, budu muset mít hodně peněz. Budu to muset naplánovat asi hodně brzo, protože já mám takový pocit, že ti farmáři nejsou chránění vůči útokům, že jo? I když bych si teda říkal, jakože teda, když už jsem to upgradeoval za takový peníze tu farmu, postavil jsem jim tam barák, takže by se jako mohli schovat třeba, jo? Že by mohli být třeba jako schovaný někde v baráku a ty démoni by si jich nemuseli všímat, ale zřejmě asi prej ne. No nic. A budeme muset ještě vymyslet taky tu loď už. Budeme muset asi začít tak nějak stavět. Dalšího lučišníka. Jo, je klid, dobře. Takže nic se neděje, žádný útok neprobíhá. Máme strašně málo lidí. Je hrozný. Budeme muset zajet zase do nějakých těch táborů vzdálenějších. Když já to nemám rád, člověk ztratí strašně moc času. No nic, tak tady postavíme teda aspoň zeď takhle. A tady teda postavíme tohle. Tak, začneme to kácet. Tady se nic upgradeovat nedá, dobře. Ještě musíme taky upgradeovat sídlo, ty bláho. Toho máme na starost. Jajajaj, toho je. Tak, pojedeme do toho druhého tábora. Problém je, že koník je unaven, tak zase budeme se zpomalit. Abychom tam včas dojeli. No ale než tam dojedeme, tak si mezi tím uděláme pauzu. A už jsme tady, dobře. Ale uděláme si každopádně pauzu. A to bude totiž pro dnešek všechno. Já vám tedy moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom The New Lands. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.